Fotbal na té nejvyšší úrovni si přálo hrát mnoho z nás. Ale na úplný vrchol, na mistrovství světa, se dostanou jen vyvolení. Ponořte se do historie a seznamte se se zásadními milníky všech světových šampionátů. Staňte se odborníkem na historii světové kopané a příště poučte své kamarády vy. Oficiální historie mistrovství světa FIFA.